Takže čus, já vás tady vítám u dalšího farmvlogu, neboli agrovlogu, říkejte tomu jak chcete, nebo farmvlogu. Dneska tady máme takový pochmurnější den, no tady kameře zatím asi nevím moc vidět, ale teďko ty začalo zase pršet, když teda tamhle jasno, dáme jenom takový jeden šedivý mráček, a to se z toho prší, dneska už asi po třetí. Mám tady osumerko a zase mám Jokera 6HD. To pole, na kterým se aktuálně nacházím, tak je po sklizený silážní kukuřici. A ještě je tady pár takhle zbytků rostlinných. Ty kořenový baly s tím zbytkem toho stonku. Sem tam nějaká palice vykoukne. A jezdíme tady teda teďko jakoby hlubší přípravu, jako hlubší zpracování předsetím, takhle. Ne přípravu, ale zpracování půdy. Čili ještě to není finálovka, je to spíš na hloubku tohle sto a na zapravení právě teď těch rostlinných zbytků. Kdy to pole teda po té sklizni se zmulčovalo a já jsem to přelítl před pár dnama předevčírem, nebo kdy to bylo, Jokerem 8RT poprvé, což byla taková trošku změna záměrně, protože jsme chtěli jako po té sklizni to pole nejdřív trošku urovnat jen tak jako mělce, protože zase do toho po té sklizni ještě zapršelo hodně, takže tady doma je stála voda na tom poli, takže jsme to chtěli jako trošku otevřít, aby to ofouklo líp, vyschlo to, takže se vzalo RTčko 8 a přelítlo se to s tím, se to trošku srovnalo, vidíte jak to vypadá přede mnou. Nadělala se tady nějaká taková smrchní vrstva hlíny. A já to tady koperu jakoby hloubš a rozvorávám prostě to tvrdo, který tam je. A pak se to teda vezme zase znovu RTčkem, tím se to urovná finálově a jdeme sejt. Kdy vlastně tady to pole teda jelikož dohromady to má skoro 40 hektarů, tak byl rozdělený, tady vlastně vidíte to, co je tmavý, tak tam je hranice a tam odsud, tam k té zelené louce, tak byla kukuřice, vedle byla jako předplodněná řepka a teď se to vlastně spojí obojí dohromady s tím, že tady teda bude všude pšenice ozima a je tady už nasetej vlastně o kousíček vedle už je nasetej dělící pás 3-metrový, kam se dá jako meziplodina nebo zelený, jako nějaký takový ten biopás, co tam jako má být, aby právě mohly být jakoby dvě stejné plodiny na ploše větší než 30 hektarů, tak se to také rozděluje. My už to máme takhle na pár polích, tady ty jakoby úhory, kde teda je celou dobu vlastně zelená hmota. Můžu se do toho ukryvat nějaký zvířátka. No, nějaký bažantníci tam bývají schovaný, jsem tam nějaký králík, nebo teda zajíc, bych byl správně. Takže ten je tady jaký nasetej už někde. Je někde tady také kousíček jakoby od té souvratě, protože to vychází vlastně jakoby, že bude těch 30 rozdělení a tak, takže plus teda my jsme ještě z druhé strany toho pole jsme přišli o kousíček, protože si to vzal vedlejší podnik, to se to vyměnilo za nějakou jinou výměru někde jinde. Aby jsme si ty pole tak nějak srovnali, takže se prohodili trošku takhle kousky. A to teda vyjde. S tím, že vlastně loni jsme to dělali tak, že už se to vlastně dělalo do zasetýho, nebo do vzešlého porostu už se dělal ten pás. Dělalo se to právě z jediný 3-metrový stroje podrejvák. Tak se vzal vlastně ten nesený podrejvák, ten kvivoň. Dalo se to do 6R, protože to je malý, lehký, úzký traktor. Nebo malý, lehký, no jasně, ale v rámci našeho podniku, ale ten nisak. V rámci našeho podniku je to prostě jako jeden z těch menších traktorů. Proto jsem vzal ten, aby se tam hezky vešel. A
vlastně jenom se to tím podrývákem mírně otevřelo, aby se jakoby narušila ta svrchní vrstva, zadělal se tam to, ten porost, který tam byl, dělalo se to tuším v pšenici, jo, v pšenici se to dělalo v loni. A do toho otevřeného porostu, nebo do toho otevřeného místa se pak nasela nějaká ta směska, která tam má být. A zase jsem to teda, já jsem jezdil s tou šeskou, s tím podrývákem, tak pak jsem zase pro změnu jsem si na hydraulickém třetím bodu ten podrývák naklonil jakoby na patu, dozadu, protože byl takhle za tím traktorem. A vzadu je takový ten dvojitý ježek, ten válec. Tak tím se to jakoby uvalilo trošku, aby to nebylo naházené na povrchu. Trošku se to tím jakoby zamíchalo do té líny. Takhle to teda tam nebude zase to vůbec. Udělal se to tak, že vlastně Peťa sel. A na navigaci si nastavil odskok 3 metry. Vlastně dával se tady na tu šipku. Tady si místo 2,5 cm nastavil 3 metry. Sel a pak si to prostě odhodil o ty 3 metry. Tím tam prostě vznikly přesně, presujeme na RTKáško, na nejpřesnější signál takhle, takže to fakt sedí, odskočil a pokračoval potom v tom sedí zase dál. Takže takový jako bylo to jednodušší. Pak se tam teda zase vezme ten podejvák a nasaje se tam do toho ta směska. A budete mít krásně zase dohromady, jakoby dohromady 40 hektarů nějakých jedné plodiny, bez nějakého skládání, prostě jenom se přes to přeskočí. A může se pokračovat směle dál. Je to dost příjemnější. Takže to se takhle docela povedlo. Vlastně Erko mám kvůli tomu, že s pásákem Peťa se. Aby se dělali, protože je ta hlína furt taková mokrá. Tak aby se, nebo vlhká, tak aby se nedělali nějaký větší kole a dobře to potom scházelo, tak se pásákem, já jsem teda vyfasoval Erko a jezdím teďko s tím, už nájem pár dní. Takže vlastně je to takový, jak na začátku ten první rok, když jsem tady jezdil, tak to byla nějaká první letní souprava tady to. Kdy vlastně byste z toho mohli vidět ten první vlog z, jakoby ze Žní, s těma diskama, když jsem jezdil po hřebce, po strniští zadělával. Vlastně kousíček za kombajnama hned, takže to video se tady dá najít. Vyskočí vám tady nahoře, v růžku. Kdo to neviděl, tak se na to může podívat. Ukáže to ještě točený na starou kameru, takže ta kvalita, ta štířka toho záběru tam není taková jako tady z GoPro, ale se prostě nedá nic dělat, aspoň tam je trošku nějaký posun. Jezdím teda na 12. kvalt, vychází to na nějakých 13-13,5 km hodině, omezený otáčky na 19.30. Ta hloubka tady není až taková, protože bych to neutáhl. Respektive jako utáhl bych to, ale na nižší rychlost, takže by to zase méně drobilo a nedělal by to tak hezkou práci, jo, že tady je to fakt hezký. Takže aby se udržel nějaká takhle rychlost, nejezdím teda těch 15-6, jako jezdím s Eriksem, což by teda bylo samozřejmě úplně o něčem jiným zase ještě, jako ty 2 km hodině udělají hodně. Ale tak nemám na to koně, nemám na to traktor, tak jezdím tak, jak se dá, tak jak vlastně si to i vedení přálo. Jezdím tak, jak mám. Teďko teda vlastně na plný obrátky jede naproti vůlčování, ještě poslední vlastně pole, nebo poslední dvě pole po kukuřičný siláži, co se ještě nestihli zmulčovat, než začalo pršet, tak kolega tady vlastně naproti za tím větrolamem vůlčuje se starou sedmičkou. Taky tady je nějaký video z toho, když jsem s tím vůlčoval. No a
pak teda ještě jede linka na válení po zasetí. 6R-ko s kembrickýma válcama. Taky tady nějaký video. Tak tady vlastně to pole naproti už taky uválený. Vždycky tak nějak se snažíme, aby jakmile to trošku potom sedí naschne, tak to uvalit, aby to pak mohlo líp scházet. Protože se tím trošku víc udrží voda v té vrchní části půdy, nebo toho půdního profilu. Kde ta voda by jinak vlastně vzlínala na povrch a odpadovala by se. Takhle mít tam, tím, že se to jakoby zpětně utuží, tak se tam ta voda udrží a je tam přístupná tomu osivu. Takže by to mělo lepšit to scházení. Kdo je tady novej? Tak tady to 8R-ko je rok výroby. Někdy přelom 2011-2012. Aktuálně to má na těch 8780 motohodin. Má to převodovku powershiftovou, 16-rychlostní. 16 rychlostí vpřed a teď tady 6 nebo 8 rychlostí vzad, 6 tuším. A už jsem to jednou zkoušel, někde jsem to říkal, ale nevím, už si to zase nepamatuju. S tím, že tady teda vlastně volič směru jízdy a řazení, čili F-ko je dopředu, forward, R-ko, rear je dozadu, tady to vlastně je neutrál a tady je parkovací brzda. Plus teda na každém tom kvaltu takhle, tak je plus a minus a cvaknutím té báčky do plusu do minusu se řadí, nepoužívá se u toho spojka. Ten traktor si tam jakoby zapne, vypne sám. Řadí se to pod zatížením, takže kdyby se tady používala spojka, tak by to právě ztratilo ten význam toho pod zatížením, kdy ta převodovka jakoby rozepne a vrazí tam ten kol přesně na setiny tady nějaký prostě nebo to. Takže vlastně jakoby ten ztráta toho výkonu nebo toho tahu je naprosto minimální. Teď teda u E23 je to zase už po něco lepší, vychytanější. Tohle to je stará koncepce převodové, která funguje v John Deerech už mraky let. S menšíma úpravama. Dá se vlastně objednat, co jsem teď viděl, i do těch funglových osmiček. Když teda to jsem snad ještě ani neviděl, že by to někdo měl. Všichni vedou buď to Autopower, nebo E23. To je ta E23, to je vlastně nástupce tady té převodovky. Jde na mě spaní. Taková ta povědová kejzovka, kdy je člověk najedenej a hezky by se spalo. Máme jako nějaký 2 hodinky odpoledne. A ten déšť se teda vybral. Tamhle to zase vypadá, že se něco blíží. Oni to teda jako předpovědi hlásili, že to má zlobit teďko furt. A bohužel se jim to předpovědi teďko docela daří. Ale v tom špatném slova smyslu, protože prší hodně a často. Ten traktor je o trošičku rozšířenější vůči klasickým 8R-ku. A vlastně tady jak na těch nápravách jsou vložený jakoby podložky a disky. Na těch je to roztažený, vzadu je to samý. Čili vlastně zadní kola mírně ještě vyčujou skrz ty, přes ty blatníky. Je to kvůli orbě, líp se s tím vorá potom. Což my jsme si, jako já jsem to poznal v loni. A nevím, co tady k tomu ještě říct, jako máme tady teďko teda novější monitor, já už jsem to snad nějakým vlogu i říkal. Ale v tom videu z té borby vlastně, tak tam zase byl ten starší monitor. Teďko už je tady natrvalo tady den. Je to monitor 6. generace.
který teda má stejný ovládání, jako je vlastně ten monitor v Ericsu a ve všech novějších John Deerech. Takže hlavní výhoda je sjednocený ovládání. I prostě ať sednu do čeho sednu, tak přesně vím kam šáhnout, protože to je hezky sjednocený a je to ve všech traktorech stejný teďko. Já už jako popravdě s tím, co je, se mi nedal dolů okruh. Popravdě jako s tím starým monitorem já už ani jako jsem teďko dlouho nedělal. Ne, že bych to asi zapomněl úplně, jako asi bych se v tom vyznal zpátky, ale přece jak to člověk nepoužívá, tak není důvod si to takové pamatovat, nebo si to jako vždycky osvěžit nějak, tím, že by to člověk použil. Tak je to správně. Popovoučky. Naklikáme tom, tak je tu 12 kvalt. Ruční plyn. Což je vlastně jakoby tempomat. A jedeme. Za mnou je teda Joker 6HD, což je diskový podmítač s diskama o větším průměru. Když je ten disk novej, tak má 62 cm. Takový průměr. Teď jsou tady disky teda trošku světý. Přece jenom v těch tvrdších podmínkách dostávají, ale ještě furt nějaký jakoby ty vroubky mají, není úplně hladký ten disk. Ale to na nich znáte, jak ubejvají prostě, no. Před chvilinkou pršelo, teďko svítí sluníčko, je to takový jak aprílový počasí. Teďko spíš podzimní než aprílový, ale vlastně je to takový zvláštní, no.